den, to by se z toho člověk posral. Mám hodně výdajů a z práce padáka jsem dostal. To z toho důvodu, že jsem vůči firmě nebyl vůbec loajální. Nestojím v první řadě, když na přesčas lidi schání. To teda ne. Pích jsem si naposled a svobodný jsem domů šel. Oznámit novinu, že jsem z práce odešel. Doma jsem dostal pojeb, řekli, že jsem pěkný debil, prostě nenormální. Ať hledám na úřadě, jestli je tam něco k mání. Tak jsem jim řek. Jenže já se dneska chci plákat, nechci bejt sám a taky si dám drink, co mám rád, a jen v klidu kvákat o tom, co bylo a co bude dál. Jenže já se dneska chci plákat, nechci bejt sám a taky si dám drink, co mám rád, a jen v klidu kvákat o tom, co bylo a co bude dál. A kamarádům se tam svědil, že radu dostanu, tomuhle jsem pevně věřil. Všichni se mi smáli, jeden mi dal ale číslo do novýho háku. Zítra tam zavolám, dneska si dám do zobáku. Jenže já se dneska chci plákat, nechci bejt sám a taky si dám drink, co mám rád, a jen v klidu kvákat o tom, co bylo a co bude dál. Jenže já se dneska chci plákat, nechci bejt sám a taky si dám. Venku je živo, začíná se smrákat, tak si vem pivo a sedni si k nám. Nechci bejt sám a taky si dám drink, co mám rád, a jen v klidu kvákat o tom, co bylo a co bude dál. Jenže já se dneska chci plákat, nechci bejt sám a taky si dám. Venku je živo, začíná se smrákat, tak si vem pivo a sedni si k nám. Každý se ptá, co bude dál. Každý se ptá,